protože mužský sbor strážný se jmenuje Sen. Jsou to seniori energiu nabití. Mají asi 18 členů a dnes se vám představí u nás Sen. Zaspal na dolíně, zaspal na dolíně, o nebijatelině, o nebijatelině. Dobrá byla dobrá byla milá, že ho obudila, že ho obudila. Staň Janíčku hore, staň Janíčku. Soudili sa i stranáčky páni, o to díča, co je na kotári, co je na kotári. Soudili sa, aj sa budú ešte, o to díča, co je v novém městě, co je v novém městě. Nechoď Janíčku přes Javorínu, stroja sa nadajú zrenko moje, že tam zabiju. Nezabiju mňa, nebojím sa ja, mám já šablenku, jož srdenko moje, i srkám sa já. Daj si já nožko, daj si zahrát, daj si já nožko, daj si zahrát. Už mám tě šílu Brně kápa, ej Brně, Brně, na špilberku, ej Brně, Brně, na špilberku. Ej, já to všechno pre frajárku. Přátelé, jelikož jsme už takový starší páni mnozí, tak chodíme různě po doktorech na různá vyšetření, hlavně na prostaty, co bude povídat, že? Nicméně, také přišla jednou za náma sestřička na naši zkoušku a říkala, chlapci, já v rámci dobrovolnosti a Červeného kříže vám odeberu všechny vaše tekutiny, to znamená krev, moč, stolici a sperma. Jeden náš kolega byl pohotový, sundal trenýrky, říká, tady máš všecko. Chodíme, chodíme, hore po dědině, nejedné je mamětce, se rupo budíme, nejedné je mamětce, se oh.
Tak jak je tady zvykem v Dunajovicí, tak je tady veliká pohostinnost. A tak mě napadlo, že s tím jídlem ve spojitosti se potkali dva puberťáci 15-letí. A jeden říká, ty Martine, když se napřed obědem nemodlíte? Říká, nemodlíme. Naše mamka vaří dobře. Malučký jsem já byl, když jsem sám narodil. Malučký jsem já byl, když jsem sám narodil. Hej, už sám na mě děvčata ptali, hej, už si na mě ukazovali, či je to čeledín, kevej materi syn. Malučka jsem byla, keď jsem sa zrodila. Malučka jsem byla, keď jsem sa zrodila. Hej, už sa na mňa vládenci ptali, hej, už si na mňa ukazovali, či je to dětina, kterej mám i dcera. Keď jsem sám narodil, už jsem byl bohatý. Keď jsem sám narodil, už jsem byl bohatý. Hej, taku jsem měl, jak císar pán, hej, taku jsem měl, jak císar pán, Jirečku. Hej, taku jsem měl, jak císar pán, hej, taku jsem měl, jak císar pán, Jirečku. Hej, taku jsem měl, jak císar pán, hej, taku jsem měl, jak císar pán, Jirečku do lidí. Pocházíme z Bělých Karpat, vedle nás je Slovensko, máme k ním blízko zeměpisně, muzikantsky i lidsky, takže i v našem repertoáru se objevují melodie, písničky ze slovenské strany. Tady je jedna z nich, jako ukázka, má název Naša Mara. Naša Mara leží korá. Naša Mara leží kora, paráda, paráda, pošleme jí pre doktora, čím čarara. Naša Mara leží kora, paráda, paráda, pošleme jí pre doktora, čím čarara. Doktor přišel a povedal, doktor přišel a povedal, paráda, paráda, tu te bude treba babat, čin čararara. Doktor přišel a povedal, paráda, paráda, tu te bude treba babat, čin čararara. Baba přišla, povedala, baba přišla, povedala, paráda, paráda, tu te bude treba rada, čím čararara. Baba přišla, povedala, paráda, paráda, tu te bude treba rada, čím čararara. Preložte justece na pec, preložte ju z pece na pec, paráda, paráda,
bude dívča nebo chlapec, čím ča, ra-ra-ra. Preložte ju z pece na pec, paráda, paráda. Bude dívča nebo chlapec, čím ča, ra-ra-ra. Narodil se pěkný chlapec, narodil se pěkný chlapec, paráda, paráda, hraje fotbal za rohatec, čím ča, ra, ra, ra. Narodil se pěkný chlapec, paráda, paráda, hraje fotbal za rohatec, čím ča, ra, ra, ra. Když se, přátelé, podíváte na některé z nás, tak si možná uvědomíte, že někteří naši členové už jsou v určitém věku. A tak jsme vedli diskuzi ve zkoušce o životě člověka, jeho dlouhověkosti a podobně. A někdo vzpomenul, že Diego Maradona, fotbalista světový, zemřel v 60 letech. Ale kapela Rolling Stones, ti mají 80 let. A zpívají, jsou aktivní. Ale chlastají, berou drogy, mají plno bab, že to není o sportu, to je o chlastu a drogách. Akorát my jim závidíme jednu jedinou věc, Rolling Stones. Ani babi nezávidíme, ani chlast, ani drogy, nic. Jim závidíme jednu jedinou věc. A to, že po nás nikdy, nikdy v životě neházel podprsenka ani kalhotky. A my bychom se tak strašně rádi přáli, kdyby aspoň jednou v životě po nás někdo hodil podprsenku nebo kalhotky, a s nějakým vzorkem to by nevadilo. Tím nic naznačuji, neříkám, že by někdo měl nebo neměl, nicméně je to naše veliké přání a pokud se nám to někdy splní, tak všichni můžeme umřít. Přátelé, to bude veselý pohřeb. Tak, minimální množství, nicméně se nám to teda poštěstilo, odkrát děkujeme. Je to aj se vzorečkem, autentické, veliké díky. Přátelé, než se s vámi rozloučíme, tak ještě jedna taková drobnost. Tato písnička závěrečná, která je velmi krátká, ale je velmi výstižná a my na ní zpíváme jaksi ten příběh, kdy právníci začali budovat, tvořit zákon o dědictví. Kdo dostane to, až umře jeden z těch manželů. A tady se také zpívá o tom, že my chlapi vám, že nám dáme ale úplně všechno. Žije, pije, nevím dokedy, lehnem, umrem, nevím dekedy, aj co po mně ostane, ostane mojej ženě, fajka, tabák, čutora, šparhák, gatě pozrané. Aj co po mně ostane, ostane mojej ženě, fajka, tabák, čutora, šparhák, gatě pozrané. Tak já si myslím, že všem nám pánové předvedli senior, nesenior, té energie. Je tam opravdu, opravdu hodně. A mnozí mladí by mohli závidět. Děkujeme moc krát.